Jaký je tvoje oblíbený historický období? Oblíbený historický období? Ale já si myslím, že to rok 2019, to je docela v pohodě, ale ten konec trochu už ne. Proč to řešíme? Já jsem teda říkal historický, to je ve vzdálený budoucnosti, když je teď rok 1725, ne? Ježiši. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Patrik, který poslouchá, když něco navrhnu, což je strašný průser. To je vždycky špatný, nejhorší, co se může stát. Absolutně. No a dneska řešíme. Jednou za čas se objeví a dnes je ten případ. Víš, tak můžete sledovat Patrika na sociálních sítích, než ho zabanujou. Jej, ano. Linky v popisku. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme věc, kterou, jak jsme se tomu dostali v rámci streamu, mám pocit, v rámci reakce na komentář nebo tvé průpovídky a následně, jak to bylo vlastně? To bylo jak se to stalo? Při minulém natáčení, ne? Myslím si, že já jsem řekl nějakou blbost a pak jsem se jako vzpomněl na to, že... já měl pocit, že to byla interakce s diváky, no tak vidíš. Každopádně vzniklo to z toho, že 3 ztracená staletí. To je taková... Ono se říká konspirační teorie, ono je to spíš hypotéza vyloženě, protože jakákoliv konspirační teorie je v podstatě hypotéza, která říká, že z naší historie, chybí v podstatě 300 let, je to 297 let, abych byl přesný. Ten hlavní důvod má být ten, takhle, ty 300 letí zmizely v podstatě na konci prvního tisíciletí, dalo by se říct, jo? To znamená, že něco mezi 7. a 10. stoletím. S tím, že ty hlavní důvody měly být podle, nazveme ho historikem Heribertem Illigem, tak v podstatě on tvrdí, že tady ty roky zmizely proto, že některé historické postavy chtěli vládnout nebo v podstatě působit v době, která bude se lámat jako tisíciletí po narození Krista. Ale počkej, ono je to hlavně to ztracený zní trochu jinak, než to podle mě oni tvrdí. A to je spíš přeskočený. V podstatě. No, v podstatě ten argument je, že prostě se řeklo, hele, tohleto je... Tady máme 297 let, ve skutečnosti nikdy neexistovaly a jsou totálně falešný. Yep. A on vychází z několik základních premis. A první je, že teda motivací pro tady to přeskakování let bylo několik různých mocných lidí, vládci, papežové a tak dál, aby prostě vládli a působili na tom přelomu 1000 let od narození Krista, takže se prostě urvali nějaký roky jenom proto, aby oni mohli vládnout. Druhá věc je ta, že údajně není dostatečné množství archeologických a písemných nálezů z té doby na to, abychom mohli říct, že ta doba skutečně existovala. Problematický to je třeba v bodě, že v podstatě do ní nám spadá i taková drobnost jako Karel Veliký, Franská říše a tak dál, to znamená, že v podstatě on tady to zahazuje s tím, že historikové se příliš opírají o písemné zdroje tady v tom smyslu. Samozřejmě mohla by existovat diskuze. V první řadě je dobrý říct, že žádný historik tady tu hypotézu nikdy nebral vážně. A rozebereme důvody proč. Zní to cool, proto se o tom mluví. To je v podstatě ta myšlenka. On ten Herbert napsal o tom nějaký knihy, tady to publikoval tuším v roce 1994. Už předtím on jel jako takový delší streak tady těch hypotéz, že nejdřív začal u starověkého Egypta stejným způsobem a pak se propracoval až tomu vlastně středověku ranému, kdy vlastně z toho vyříznul tady ty 300 letí. A nikdo neuznává tady tu hypotézu. No a to další tvrzení bylo, kromě těch archeologických nálezů, že to bylo velice jako nudný období. A že to je podezřelý, jak to bylo nudný období, že vlastně nebyly žádné velké události, které by se odehrávaly. A to naráží na několik zajímavých problémů, protože on se soustředí na evropské dějiny. On se soustředí na evropské dějiny. A začne takový problém je, když se soustředí jenom na evropské dějiny. Protože třeba takový islám najednou z ničeho nic začal dít. A celková jeho historie a samozřejmě dění kdekoliv mimo Evropu a následně zkoumání toho, co se tam dělo. Takže podle toho to by bylo jako, že objevil se Mohamed. Z ničeho nic, prostě 100 milionů lidí věří. V podstatě jakýkoliv vývoj náboženství po smrti Mohameda, toto schizma, že jo, na ty různý proudy, to už bylo najednou prás. Ne, ale můj problém tady možná jako je v tom, že teďka já jsem hnedka myslel spíš jako na Čínu, jako, že to byla moje myšlenka, ale já ani nechci do toho rejpat takhle, ale teďka přemýšlím, jakože... Jak moc byly ty kalendáře synchronizovaný, jo, v podstatě, to je to, co chci říct. Protože prostě, že tam šlo o to, že ty věci se mohly dít, jenom by byly posunutý jinak. Jo, jakože by byly o 300 let posunutý. A pak jako přemýšlím, jestli toho by si všiml, jako v historii. Jo, jestli by vlastně to sedělo tak, že tady tato ta osoba, jo, z nějakého, já nevím, roku 700, komunikovala s tímhletím z roku 700. No, ano. A pak ta samá osoba komunikovala s někým z roku 1000. Jo, takže jsi řekl jako, OK, to je divný. Tak jako, kdyby to tak bylo, tak ano, ale právě protože docházelo k určitým kontaktům mezi těma civilizacema, tak jako to, proto jsme mimo jiné schopni říct, že jako ta století nezmizela. No. Ono, mimo jiné, on totiž neuznává nebo říká, že hrozně nepřesný jsou dvě metody datace do tady té doby, což je ta radiokarbonová metoda a pak ta dendrologická, tuším, to znamená, že zkoumáš, že jo, prostě dřevo a z jakého stromu to pochází pomocí, že jo, kruhu a jako další věci. A ono se to dá docela dobře přesně zjistit, jak ty věci fungují. Ale on teda říká, že jako ne, no. Což jako ono je to přesný podle toho, jaký máš vzorek v podstatě. To je jednoduchý. Ale to je teda další věc, ale zrovna ta Čína je hrozně zajímavá v tom, že shodou okolností v Číně totiž byla jedna z nejvýznamnějších dynastií Tang, která v podstatě Tang to je, která vyloženě je považovaná za zlatý věk Číny a mimo jiné, kromě dělali si panej nápoj. Kromě, ano, přesně tak, to je jich. To by byli nadšený, že to je jich. To je jejich odkaz. Ještě době. Tak v podstatě měli, zároveň třeba měli i kontakty a dokonce i ozbrojený kontakty zrovna třeba s muslimským chalifátem. V té době, která neexistovala. Takže kromě toho, že máme velké množství jako důkazů o existenci tady té dynastie, tak zároveň ty kontakty napříč těma civilizacemi existují a jsou zdokumentované. To znamená, že to je další takový problém. No a nepočítáme ani všechny ostatní další civilizace a jejich průzkumy. Prostě on to bere, on se hodně soustředil na tu evropskou, na ten evropský aspekt věcí a celý svět další. Mimochodem, jsem moc neřešil. Nebo je docela i jako důležitý ohledně toho, že kolikrát my, co se zase učíme krásně ve škole a tak dále, tak některé věci jsou krapec zavádějící. Například to, jak lidi chápou prostě ty kruhy a tu vědu právě ohledně těch stromečků a tak dále. Protože letokruhy samozřejmě nejsou jeden rok. Jo, no jasně, to jsou geologické vrstvy, jo, jako jinak fungující. No. Ano, problém skutečně je ten, že pokud máte sucho, tak to vypadá jinak, pokud nemáte sucho, tak to vypadá jinak. Může se vytvořit několik vrstev, když dojde k nějaký události, jsou nějaký choroby těch stromů, které způsobují to, že se tam vytvoří víc, ale to jsou věci, které my víme právě a dají se oddělit jeden od druhého. Takže samozřejmě, když vy přijdete jako amatér k pařezu a začnete počítat ty roky, tak vám vyjde totální blbost, jo? A potom tohleto lidi považují jako argument, takže co to nedá podle toho? No nedá se to tak, že půjdeš jako amatér k tomu a začneš to počítat, to je pravda, ale když znáš, jak tyhle ty věci fungujou, tak se tyhle ty věci dají velice dobře oddělit a z toho se dá poznat ten věk. A což mimochodem tady tohleto jsem slyšel v jedné přednášce právě ohledně jako antropocénu, jo, kdy, a co myslím tu právě tu divnou interpretaci toho, jo, kdy se právě mluvilo i o tom ledu, jakože když se vyberou ty vzorky toho ledu a tak dále, a tam právě jako vyjmenovával ty problémy, jo, ale nevyjmenoval ty řešení ve skutečnosti, kterých ty problémů jsou zároveň. Jo, takže jako zpochybnil tu věc jako takovou, ale vlastně já teďka řekne to vysvětlení toho, že jsem znal to vysvětlení a přeskočil a říkal jsem si, OK, ale to potom zásadně mění význam toho, že my jsme si samozřejmě vědomí, jako v mnoha různých... něco o klimatických změnách a jejich zkoumání v historii skrze analýzy ledu a tak, jo. Což mimochodem, ano, tam je spousta věcí, která je super komplikovaná a musí se za to kompenzovat jinýma věcma a ty věci navazujou a je to takové jako, můžeme to nazvat jako domeček z karet takový, ale ty jednotlivé věci do sebe perfektně sedějí. Jako o to jde, že už my jsme to jako vychytali tak, aby ty jednotlivé důkazy do sebe krásně jako zapadaly, když počítáme s těma všema jako kompenzačníma metodama. Správný vědec pochybuje absolutně všechno a jo, zakládá na tom. Takže ty věci na to myslí, když to zkoumají. Ano, na tohle to se myslí. Ale právě tady to byl prostě populární autor, proto ten historik jako je slovo, který používám jako s určitou rezervou. A samozřejmě ten důvod vůbec, proč se o tom mluvilo, tak byl ten, že z nějakého důvodu to, co funguje napříč historií, je, že pokud máš téma nebo myšlenku, která jde proti zajetému mainstreamu, tak to je zajímavá zpráva. A zajímavé zprávy se vždycky chytí média. A prostě jeho myšlenky toho Illiga byly spopularizovaný prostě. Bylo to populární, to, že jakýkoliv expert s tím absolutně nesouhlasil a vyjmenoval řadu důvodů, proč to nefunguje, to furt nebrání tomu, že to spopularizuješ, jo. Takže jako ta diskuze existovala v laickém světě. Nikdy v akademickém měřítku neexistovala diskuze, protože to znamenalo, ignoruješ hromadu dalších věcí. Samozřejmě v 90. letech byly tady ty knížky hodně populární, to znamená, že to vyletělo. A A to je vlastně jako celý. Na jednu stranu samozřejmě, k čemu nás to vede, je bavit se o tom, jak my vlastně chápeme tu historii, že jo? Jak ji známe, z čeho vycházíme, z jakých zdrojů vycházíme, jestli nějaký historický, jaký máme důkazy pro historické osobnosti a tak dále, což tedy se liší zásadně, že jo, osoba od osoby. Ale jako smazat najednou tady ty roky s tím, že máme nějakou zajímavou hypotézu. Hypotéza je vždycky jako no, zajímavá, ale pokud se nepotvrdí, tak zůstává hypotézou. A v podstatě já bych v tom jako rád hledal nějaký další složitosti, ale existuje celý další svět, který se jako propojuje, máme ty znalosti o tom světě, že existoval a fungoval v té době, takže... Ne, tohle je zase, to je takový to klasický, kdy prostě lidi tvrdějí, že přišel nějaký odvážný vědec, který se začal ptát na ty odvážné otázky a tak dále a nikdo mu jako nevěřil a pak pokládají k tomu ty lidi jako například Einstein, anebo klidně John Snow, že jo? Jakože to byly ty odvážní. A trik spočívá v tom, že ačkoliv samozřejmě lidi proti nim argumentovali a říkali, že jsou šílený a tak dále, tyhle ty lidi přinesli vysvětlení, které bylo v podstatě kompatibilní s těma všema ostatníma znalostma, které byly nachytaný. No, zároveň přinesli hypotézu, kterou ověřili experimentálně, z čehož se stala teorie. Jo, protože další. Ten největší problém, na který jako kolikrát tyhle ty jako šílenci, kteří jsou pyšní na to, že jsou šílený, protože říkají, a o Einsteinovi taky říkali, že je šílený, což neříkali ve skutečnosti. To mě říkalo, ale mě zajímalo. To, že se používá jako obrázek šíleného věce na Einsteina, neznamená, že skutečně byl, že jo, takže... Třeba ten, než to v sebe rakučka. Já nevím, kde to je upřímně. Tady pod tebou přímo. Ale každopádně... Kdyby si pochutnala, veď? Na magnítku. Každopádně, ten velký rozdíl fakt jako spočívá především v tom, že vlastně oni vzali ty skutečné věci, kterými vidíme, kterými vnímáme a někdo jako je nerozporuje a dokázali je spojit s těma všema ostatníma. No, takže oni nevýmuli ty věci a řekli, tohle se nám nehodí a tohle to budeme ignorovat teďka. A tak, ne, ty skuteční šílenci, kteří udělali tu revoluci, ji udělali díky tomu, že pracovali se všema těma datama, které vycházeli z těch historických znalostí. No. Kdežto tady v tomhletom případě to je prostě takový to jako, když odmyslím všechny tyhle ty data, tak mi sedí tahleta hypotéza. V tu chvíli nejseš šílený genius, v tu chvíli seš prostě jenom agor, jako. Na mě to fakt působí jako nebylo by cool kdyby. No jasně no. Jo, ale samozřejmě nečetl jsem tu jeho knížku a nevím, jestli mám s tím úplně nutně ztrácet čas tady v tom případě, protože vyloženě jako logicky se ten systém fakt rozpadá. A stálo by to za to jako prozkoumat tím způsobem přesně, jaký vlastně máme třeba důkazy o tom Karlu Velikým. Víš, jakože pozitivně to může motivovat k dalšímu jako studiu historie a zdrojů a tak dál, takže to není pozitivum. Ale zase tohle, ono to je docela zajímavý, že když jako začneš zjišťovat, kolik máš vlastně důkazů o svatém Václavovi, že jo. No to a je to takový jako... máme vůbec nějaký... No jako prej, že to není moc, jo, že jako prej, že nejvíc máme z Německa, že byl zaznamenávaný. Máme vůbec jeho datum narození? Já se obávám, že nemáme. Protože nějaká taková osoba tam jako plave v té... Já si teďka právě jako taky nejsem přesně jistý, jak tohle je, ale mám pocit, že to byl právě u svatý Václav, o kterém jsme jako docela... Mně se občas spletou z nějakého důvodu svatý Václav a Václav III. Z hlediska toho, že mám pocit, že oba dva byli zabitý u dveří kostela, je to možný? Akorát každý jinde, jeden byl 990 něco a druhý byl 1306, myslím. To seš ty odvážný člověk, který bude hádat. 1306 jsem si jistý, protože to bylo, že tím vymřeli Přemyslovci po meči, se nemělím, ne? 1306 s Václavem. Je to samozřejmě perfektní. Pak už přišli Lucemburkové, že jo, protože on si vzal, že jo, tu jeho ségru, nebo jak to bylo? Nevím, takhle nějak to bylo. Česká historie je zajímavá a pouštím se neprovádám do půdu. Ale já přesně ty věci, kterým já se vyhnu. Ale proč tohle to řešíme? To je dobrá otázka, no. Tak vypadá to, že 300 letí nám nechybí. Samozřejmě zkoumání historie je náročná disciplína, která vyžaduje určitou rigoróznost a samozřejmě nemůžeme říct, že všechno, co je teď dáno v historických knihách, nemůže být nějakým způsobem rozporováno, ale to rozporování by mělo být založené na nějakým uceleným přemýšlení nad tím problémem, a ne, že si přesně vyberu nějaký výsek a řeknu všechno ostatní mažu. Napadly mě ještě že jo, normandský invaze do Británie a další věci. Takové drobné věci, ke kterým máme zase úplně jiný množství, že jo, důkazů, takže... To se jenom stali někdy jindy. Určitě, je to celý posunutý, možná těžko říct. Ale lidé, kteří vymýšleli jako celý tisíciletí historie, jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Plánují dopředu. A tím jsou osamní vlk, Jiří Prochy, Zelené oko, ten tady není všechno nejlepší, lásko mamunku, mamunku Tunia, Jess Krysopes, Zdenka Činy, Igor Trač, 48385, Marta Dělas, Michal Pekar, Pavel Šimer, Věda Křečková, Lukáš Aršin, John T605, Maxwell, Lovej Démonici, tak jak můj anime klán, ten Blučiny Shadowblad, Lizard Olodu, Luciana Chrastina, Semil to Panker, Trhá, Tomáš Ráček, Media, Kuba Lende, 36001, tady není Jana Radvecký, Michal Wolf, Chojka, Pizba, Jafonkonin, Kargo, Eliška přemyslela podcastový tým LPD Antisocial Casu. Takže vám děkujeme, děkujeme všem posledním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar. A jinak Martin si hraje s malýma magnetkama, už jste se ptali, tak se hraje s magnetkama. Neodejmový magnety.